Strana 15, cvičení 4, část, která je věnovaná písemnému očítání. Tak se podíváme na první příklad 8, a kolik je 9 a 1. Jedničku napíšeme 5, a kolik je 6 a 1. 7, a kolik je 5 nejde. Půjčím si desítku, 7, a kolik je. 15, 8, půjčil jsem si vracím, takže tady už mám 10 a kolik je 7, to je nižší číslo, nejde. A kolik chybí do 17, půjčil jsem si 7, vracím 1 a kolik je 8, 7, 77 817. A tady máme opět děravý příklad na odčítání. Tak, něco a kolik chybí do 7, 2, takže to číslo je 5. 5 a kolik chybí do 7? 2. Výborně. Nic nepřipočítávám. 6 do nějakého čísla a kolik chybí do ně? 5. Takže to, aby to bylo 5, tak to musí být vyšší než 10, takže do 11. Takže já jsem si tady půjčil jedničku, či desítku, vracím mi sem. 1, kdyby tady byla 0, 1, a kolik chybí do 8, 9, to je blbost. Čili to musí být minimálně do 18, aby to bylo 9, a, a, a aby to bylo 9, 18 bez 9, 9, takže tady musí mít 9, takže 1 a 8 rovná se těch 9, a kolik chybí do 18, 9. Tohle bylo trošku náročnější. Tak pozor, tady jsem si jedničku půjčil, desítku počil vracím jsem sem, takže už tady mám 10 a, do, a tady dvě rozdíl, takže to bude do 12. Zase jsem si půjčil, vracím jedničku, jedna a kolik chybí do tří, dvě. Tak tohle bylo náročnější. No ale já vám dám prostor, abyste si to vyzkoušeli, takže si na chvíli přerušte video a potom si to zkusíme ještě spolu. Jo? Tak jdem na to, vyšlo vám něco. Když si vám to vyšlo a jste to vypočítali, tak už to nemusíme ani kontrolovat, ale pro jistotu. Kdyby náhodou to někdo úplně nepochopil. Pět a do nějakého čísla musí chybit sedm. Tak to, to musí být na desítku a to musí být dvanáctka. Jo, do 12.5 do, do a kolik chybí? Do 12.7. Takže když to je 12, tak tady jsem si půjčil. 1 a kolik chybí do 8.3, to je blbost. Takže tady musí být 5 a kolik chybí do 8.3 a já už tady jednu mám, takže 4. Nic jsem si nepůjčil, 2 a do něčeho chybí 1, do 3. Nic jsem si nepůjčil. Něco do 6, 7, tak to ne. Tak to ne, jak to, tak to, aby chybělo 7, tak to minimálně do 16 a aby chybělo 7, tak to je od 9. 9 a kolik chybí do 16, 7. Ano, tady jsem si počil. tady vracím, takže tady mám 5 a kolik chybí do něčeho, 3. Takže do 8 chybí 3. Tak, vyšlo vám to taky tak. Pro jistotu si to zkontrolujeme, jdeme na to. 77 811. Výborně a tady nahoře 32 817 dole 9 865. Výborně a tady, co jsme dělali poslední 800, o, 886 382 nahoře 49 245 dole výborně. Tak, já si myslím, že pokud jste zvládli to minulé a současné video na procvičování písemného sčítání a očítání, tak myslím, že jste určitě už pochopili písemné sčítání a očítání.